No, Máš to? Počkat. aha. Dobře, spáj. Tady máme rádi čas nás pochází celý, co tam tady? Dělák. Potrvá. Máme rádi kávu. Láskou mi jenom svobodou, Ne, tak samozřejmě já nevím. Začnu dělat něco v kušku, tady třeba zde. Nevím, to je originální, nebo podle lidí. pro nás, jo. Nás to baví. Ne. Ne. Měl jsem to v roce 2008, kdy vlastně k nám přicházeli odcházeli členové různý a vždycky by si to drželi, ale vždycky si to dostal. Už jsme vykopli, jsme mu odešel, dobrovolně jsme mu vyhožovali. Ale vlastně víc ne, 4 roky. Kdyby myslel název vaší kapely? Já. Jak tě to napadlo? To je strašně nedávají vtipy. Strašně nezrušil. Povídej. Zahýbali jsme jednou, tak jsme doprava a mi napadlo last time. To je všechno. Mi napadlo last time, to se tak? Pardon. Prdel. Vaše texty jsou plné pozitivní energie. Když to je já? Co? Ale třeba si tady složíme mi dva normálně, nebo mi tady tři. Ale já jsem věc, když děláme nějaký text, tak tady tomu nerozumí, takže já jsem to nechtěl, že než to třeba pračíka, tak to vždycky mají bylo, jo, A to jste udělali? ne, neudělali. Máme nějaké zkušenosti, jíme, když... No ještě žiju. Životí. A míru a láska jsou lidi. Zkušenosti. A tady ve své hlavě. V jeho hlavě. Víte se realističe české písničky. Teď se na vašem webu profilu objevily i anglické texty. Čím to je? No, je omylem. Omylem? No. No, my jsme mluvili český, ale to je všechno anglicky. Ne, tak jestli anglickýho, to tomu rozumí třeba lidi v Kanadě, což celé rozumí. A vždycky teda nezaměřili se na příštinu, ale příštinu samozřejmě ještě bude. Ano. O jaké vaše písničky že byla to největší? Ten a českých písniček zpívanky já mám sebe rád. To byste řekli, že je na vaší kaple nejoriginálnější? Vája. Co si myslí Bája? Asi je to pravda. Ale já bych si neodporoval. Mám odporovat, tak je to špatný. To se lidi. Já to mám slova. Ty Bája. A proč? To neřekneme. Že nám vzájemně. To je milá. Jako, Ne, nejvíc, jak si to Nastávala prstu. Jo! Tata, ten regulace. Házrka. Letos ale. Jo, mi letos. Tak a to opět. No, tata, ten regulace. To je A snad kolik máme měli na ne, tak vážně jsme mezi prvníma, takže víte, jak se to To je udělat nějaký první kapela, když hraje, tak vypadá, no, ale dá se to, jak to tak se nabaluje, že jo.
je fakt důležitý. Takže To jsme dneska opravili. To bude elektrika. Řekla si, že tam můžu. Je někdo, s kým byste si chtěli do budoucna zahrát? se mnou. Kdo? To je úplně jedno, to je kapela, Se mnou. zpěvačka, zahraniční, ženský, úplně jedno. Čína. Jo? No. Ano. Vesměs. A nebo ano, taky máme oči máme rádi. Máme ještě rádi. Máme hrozně moc rádi, já to strašně moc nemám rád. Když má pandraže. Jo, teď projí. Bývají skvělý. Jaké jsou vaše zvyky? Tak začnu brát. Všechno, co se nám ví, s tím poslem, jiný, tam posílá. Prostě bude všechno. Máme tady všechno. Adam Lambert. Adam máte si. Máme rádi. Máte, jo. To jsme jí potkali. To potkali toho na polu. To ne. Co vy osobně nejraději posloucháte za hudbu? Nějaké kapely, styl? Jako, jasně zvlášť. No, Jo. no tak končil začnou Adama. A jeho kapela. Queen, Bon Jovi. Horký, že jsme... Horký, že byli, že... Tam mám už další takový kapely, pan to může Simple Plan, ty nechci zapomenout. Máš pár? Taky mám Jaké mínění o Fajn, jak jsem chtěl plnit, tak ho mám. Ještě máme rádi. Díky Romane, díky kluci. Ještě máme rádi kapelu Svatý Chicken to máš. Jo, jsou dobrý. Fajn, Mára. Jo, vlastně všechno to ty. Tak jo. Jeden, Fighter, tam splátí. Fajn. Ale přidal tam splátil. Level Bright, tam je bylo. Ty byly. Simple Plan. Queen. Adam Lambert. No. No, a jako všechno. A čím se byli nějaké ty teda? Transporty vám teď skvělý. Green Day. Svatý Chicken to máš. Takový transport, jak to řekne. Fakt dobrý. Beatles. Kam se chystáte o prázdniny na dovolenou, nebo už jste někde byli? My dovolenou nemáme. My jsme pořád učebně, nebo Kapela je dovolená. kapela, no, pořád koncertování, nahrávání, natáčení. Natáčení. Povídej. To je tajný. Když to řeknu, ne, tak Už jednou jsme byli tajemní a tajemní bych už tak jedno. Malinko. Malinko, Tak to malinko. chytáme aspoň nějakou novinku natočit. Chytáme Říká, jak natočíte? To řekneme. To bude Jděte dobré. na Facebook a pojďte to hádat. No, lidi na Facebooku. A vy tady jak budete si jako jestli jo, ne. Bude se třeba, teďka jsme to nechali strávit, tak si dole, naši napiš něco. Nevím, a lidi mají strach, oni jsou podělaní na tom. Nepodělaný. Ne, podělaní, tak já jsem podělaný. Jo? To si jenom myslíš. Tak když mají strach, nějakou myšlenku vyjádřit, že jo, třeba. A ty by se nebál? Já bych se bál. Já se boj kráte. Tebe navzájem. Máte nějakého domácího nosička a vy s sebou to nepočítáte. Škoda. Ale já bych to nevím. To byla taková začínka. Máme pejška, jednu pinku, kočku, kocoura a trpíka. A nulka. Takže to je logickou zahradu. A ještě mouchy máme. A ty už jsou vlastně zapomněli. Musíme vystávat to máme. Pája? Jenomže Pepík je holka. Pepík je holka. To dělejš. A pája, ne? Pája má... Nemáš rád dítě? Právě. Jo, jako to logicky.
Jenom